Skvělý výkon, tleskáme vám taky. Pozor. A jedeme na to, fandíme, fandíme hudbu. Starší žáci, naučené pohyby, už to běží, běží rozdělovat, běží první, druhý útok. Je to skvělý. Ještě napojit hadici, psavici, v klidu. Going for it.
Lodin B se připravuje, což je Martin Dvořák. Lodin B se může připravovat. To máte lékárnu. Znovu opakujeme aktuální čas. Beru na vědomí. Velte, pohov. Pane starosto, soutěží Žusta jsou připraveny k vylášení výsledky. Děkuji, velte, pohov. Žusta, pohov! Takže odměňujeme teď, nebo vyhlašujeme kategorii mladší žáci, mladší děti. A kdo řekne druhé místo, pan starosta obce? Takže druhé místo obsadilo družstvo z Dolního Příjmu. Tleskáme, Dolní Příjm, druhé místo. Pěkný výkon, fandili jsme, viděli jsme. Dostávají diplom, pohár, medaile. No a je to ano, kachnul za nejpomalejší útok, což je teda zajímavý, ale budíš, když byli druhý. Mají medaily i kachínku. Tak, kachínku vykrmíte. Gratuluji, jak starosta obce, tak starosta, samozřejmě. Hasičů. No tak ale v žádném případě Kuba medaily. Mladší žáci. Kuba málo nedostal medaily, protože nenašel tričko. A samozřejmě tu medaily dostane. A tleskáme jak Kubovi, tak jeho kolegovi. Rakouši mladší druhé místo. Pan starosta vyhlásí první místo v kategorii mladší žáci. Takže první místo v kategorii mladších žáků SDH Lodin. Lodin! První místo mladších žáků do Slony. To jsou tygři, dostávají krásný, ano, krásné auto hasičské. No jo, a šampaňský. Nesmí chybět medaile. Nejlepší mladší žáci na výročí 120 let hasičů Dolní Příjm. Pěkně hodí. A připraví se kategorie starší žáci. Starší žáci. Takže kdo skončil na čtvrtém místě? Že na čtvrtém místě se umístili hasiči ze Starých Dekanic. Staré Dekanice se starší žáci. Jak jsme říkali, ty rozdíly, tedy časové, byly minimální, a to platilo jak u dospělých, tak právě i u dětí. Výkony byly vyrovnané a kdyby tady někde hořelo, tak nemáme strach. Pozor, jdeme na pomyslné stupínky, kdo byl na třetím místě v kategorii starší žáci.
Takže třetí místo obsadili hasiči z Lubna. Třetí místo Lubna. Dobrá teda. Ano, a víte, jak máte říkat Káje, jo? Káje. Takže třetí místo. Kája a její tým. Kde jsou místo na druhém místě? V druhém místě naši hasiči z Dolního příjmu. Druhé místo Dolní příjm, starší žáci, jste tady. Rakouši dostávají medaile. Bylo to výborné, opět vyrovnaný útok. Vidíte tady názor, že starší žáci vychovávají mladší žáky. Tady hasiče. Se mi tam nevejdou. Ještě jednou tleskáme Drakouši Dolní příjm, druhé místo. A starší žáci, tedy starší děti, starší hasiči, první místo. Tedy vítězové. A ty jsou z Lodina. Starší hasiči, starší děti. Nebudeme už ani říkat děti. Jsou to prostě tygři. Jsou to šampioni, kteří dostávají jak medaile, tak ty dřevěné k výročí 120 letů. Hasičů na Dolním příjmě, jsou to tygři. Je tady někdo, ještě si vychutnáme tygry. Vychutnáme si tygry. První místo je hod, první místo. Ještě jednou potles pro lidi, pro tygry. Volky k nám někdo přijít ještě ze starých mechanic. Starší děti, jeden stačí. Ale dostáváš kachnu. Do potlesku nás všech, my jsme ti zapomněli dát na nejvíc pomalejší hodnot vám. Ale přesto i diplom jste dostal. Tak, teď ženy. Ženy, tam je to asi jasné, myslím jasné, ne? Že třetí místo obsadili ženy z Lubna. Lubna! Blahopřejeme vám, proč tam stojíte? Pojďte k nám, pojďte si dopředa, přeběhněte jí na lekce. Potlesk pro vás, pro všechny. I s kakínkou, ale máte medaile. Druhé místo ženy. To obsadili ženy ze Starých Dekanic. Staré Dekanice na druhém místě. Do velkého potlesku samozřejmě, pořád to držíme ten potlesk. Blahopřejeme, zaslouží si potlesk, zatleskejte, teď ty útoky byly skvělé. A máme tady první místo kategorii ženy, to znamená tedy zlaté medaile. A to získají ženy z Dolního příjmu. První místo. Šampioni pro tento roční. Teď by měla následovat kategorie muži. Takže pozor, diplom za účast. To je pro družstvo Lodin B. Lodin B, do vašeho poklesku nastupuje Lodin B. Lidé Lodní nastupuje. Děkujeme, že jste přijali, že jste se zúčastnili. Přesně tak. Byli jste skvělí. Tleskáme rodinu. Kdo se umístil na čtvrtém místě? Tam je to skoro stejný, akorát, že tam za tím Lodinem je A. Lodin A, do vašeho potlesku. Opět děkujeme, že jste přijeli. Jak jsme říkali, výkony byly vyrovnané.
I po dítřím bude v hasičárně. Přímo připomínat dnešní dopoledne. A teď už jdeme na medaile. Kdo je na předním místě? Třetí místo hasiči z Čistěvce. Čistěvec, přední místo, chlapi! Pojďte k nám, ten útok byl výborný, se pamatujeme. Zasloužíte si medaile. Také děkujeme, že jste přijeli. Máme tady stříbrnou pozici. A tu obsadili místní z Dolního Příbu. Dolní Příbu na druhém místě, chlapi. No to nechcete snad, tu druhý místo. Leskáme Dolního Příbu. Diplom, medaile a políček. A obětí velké. Zatleskejte obětí, to jsme ještě dneska neměli. Ani obětí nedostane od vás. Tak jdeme na první místo. A to pozvala schůze získává SDH Lubno. Hasiči Lubno předvedli výborný výkon. Jsou to šampioni. Lubno! Potvrdilo se, že máte širokou základnu. Jak už jsme říkali, v každém baráku je aspoň jeden hasič. Ještě jim zatleskejte, nemůže to ani umět. Takže teď se dostáváme úplně k jasné pozici. Jsou to veteránky ženy. Tam to bylo jasné, dostávají určitě kachnut na nejpomalejší útok, ale za to medaili za nejrychlejší útok. Tak a hlavně taky za nápis Dračice Dolní Přím. Dračice Dolní Přím. Do vašeho potlesku chceme ten nápis vidět ještě. Blaha není už. Škoda. Tam se líbil. No. Pojďte jí někdo ocenit. Ano. Blahopřejeme Dračickým. Ten zajímavý, ano. Ten budoucí u ženy vypadá přirozeně. Gratuluji. Tak a poslední kategorie ještě blahopřejeme. Zatleskejte Dračicím z Dolního Přímu. No a teď je poslední kategorie, to jsou veteráni muži. Dostáváme se tedy ke čtvrtému místu veteráni muži, to je ta kategorie. Ano, a to obsadili veteráni z Lubna. Veteránky a veteráni. A kachna nebude. Kachna nebude asi. To bude spítáš doma. Tak a jsme na třetím místě. A to jsou veteráni z Čištěvce. Čištěvce, veteráni, pojďte k nám, bylo to výborný. Viděli jsme, zažili jsme, ocenili jsme. Tleskáme, Čistěvec, veteráni. A je to druhé místo, veteráni muži. SDH Lodín. Lodín druhé místo. Opět viděli jsme, ohodnotili jsme. No jo. To rozdáš. Oslavy 120. výročí založení sboru dobrovolných hasičů tady vrcholí, protože vyhlásíme první místo veteránů v kategorii muži. A to obsadili hasiči z Dolního Přímu. Jo, to tak! Dolní Přím veteráni. Na první místě jsou to šampioni.
Před 120 lety by se místní hasiči divili. Takže si zatleskejte úplně všichni, moc vám děkujeme, že jste přijeli, že jste soutěžili, že jste se zúčastnili, tak přejeme místním hasičům dalších 120 let. Tak, jak byly minulé jen ty autokády a ještě, že nám dopadly. Ano, teď jsem opět neslyšel, ale chápu, co chce pan starosta říct. Doufá, že za těch 120 let tady bude a bude pořád starostou. Zatleskejte oběma starostům, co organizátorům, moc vám děkujeme. Oficiální soutěž končí, ale dnešní odpoledne teprve začíná. Pan starosta vás chce ještě na něco upozornit a pozdravit. Tak, já bych chtěl jenom oznámit Drakoušů z Dolního příjmu, poslouchejte mě. Drakouši z Dolního příjmu, já měním to, co jsem vyhlásil ráno, a ten váš krásný dar, co jsem od vás dostal, tak ten nedostanete do hasičárny. V žádným případě. Ten ještě v pondělí ráno vyvěsím na zámku v Kolpě před vchodem na obecní úřad, aby to každý viděl. Děkuju. Ještě jednou děkujeme, zatleskejte si, díky, že jste přišli, buďte s námi i nadále, čeká nás dětský den a potom večer zábava. Děkujeme a hezké odpoledne.